Vítejte na třetím webinári Google Business Profile 101, to je tretí. Tie dva predtým uh, boli celkom uh, populárne z hľadiska otázok a tak. Myslím si, že sme veľa ľuďom poradili. No a tento webinár organizujeme v spolupráci na vlastne dva subjekty, agentúra Basta Digital a Digital Solution Marketing. Dobré. Někou, ano, to nádherně. děkuji. No, v logu máš zkrátku iba, tak to je těžké si někdy vzpomenout na, ty tři slova. A nebo uh, může říkat jenom Digisolu. OK, keď to, to neurazí, tak, tak budem hovoriť kľudne Digisolu. No, tak to, čo se dozvieme na třetím webinári, by si mohl povedať ty, zde někou, čo povieš. Tak je to český, český dneska, takže... Hezky, česky, ano, ano. Dozvíme se, Uh, nekalý praktiky firm, který uh, nabízejí služby pro firmní profily Google. Uh, vaší provozovny, jako například uh, street view focení uh, a nebo 300 stupňový fotky. Uh, a vlastně povíme si hlavně, jak si vybrat správně dobrýho fotografa který vám může právě nafotit tu 360 virtuální prohlídku, abyste ve svém firmním zápisu měli vaše prostory. A potom si něco řekneme o nekalých praktikách firm s vlastním firmním profilem. A tam si to ukážeme na příkladu falešných recenzí. A vlastně tím vlastně poškozujete tu konkurenci. A potom tady máme uh, vlastně odpovědi na vaše otázky, o uh, tom všem, co se dneska budeme bavit, anebo se nás můžete doptat na právě pravidla firmních profilů na Google. No ja sa teším na to, pretože to je taká tvoja špecializácia, tieto veci, čo dneska budeme ukazovat, Čiže verím tomu, že sa veľa toho naučím aj ja. Tak môžeme ísť na to. Tu je ešte záznam vlastne z minulého webinára, ktorý, ktorý sme mali vlastne, kde sme sa venovali skôr tomu, že ako na verifikáciu overovanie Google Business profilov, čiže ukazovali sme to aj na jednotkách profilov, alebo teda takých spoločnostiach, ktoré majú jeden, ale i to, že ako to funguje, keď tých profilov máte více, čiže desiatky, možno aj stovky. Takže to si můžete pozrieť, teraz to nebudeme kukať No, čiže skôr ako sa do toho pustíme, tak vás informujem, že tento webinár ako vždycky nahrávame, potom ho vlastně publikujeme na YouTube a jeho posíláme vlastně všetkým, čo sa so zaregistrovali e-mailom, čiže nikto nebude ukratený, takisto posielame prezentáciu a využívame pri tomto, aby to bolo interaktívne slajdo na otázky a aj nejaké ankety, čiže keď sa pýtame vás, ktorí sa zúčastňujete, že aké máte skúsenosti alebo aký máte pohľad na vec, tak používáme na to slajdo, čiže dúfam, že to budeme využívať aj dneska, že sa zapojíte aktívne, bude to o to obohacujúcejšie aj pre nás, aj pre vás. No, krátko ešte o nás, tak ja nás si dovolím teda predstaviť. <kým> Moje meno je Jan Laurenčík a tento webinár vlastne robíme tak, že se snažíme s, s týmto osloviť slovenský aj český trh, kvôli tomu, že sme obidva a já aj Zdenek vnímali, že vlastne o tejto téme Google Business Profile tak sa velmi nehovorí a že skôr to, čo ľudia, s čím si mohli ľudia lámať hlavu, boli nějaké oficiálne návody alebo help, Google Business Profile, ktorý Google vlastne má na svojom webe, ale to pre veľa ľudí môže byť neprehľadné, nezrozumiteľné, čiže sa snažíme vlastne zameriavať na, na tieto veci, na také najčastejšie problémy aj pre začiatočníkov, aj pre pokročilejších. No. Čiže moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant Basta Digital. Okrem toho som aj Google certifikovaný tréner pre oblast Google Business Profile. No a keby ste chceli s mnou prepojiť, tak na LinkedIn e alebo na Twitter je ta možnosť. No a Zdeněk a on má oveľa zaujímavejší popis pracovnej pozície, on sám seba volá alchymista, teda vo firme, kterou som už povedal, Digital Solution Marketing. Je velký nadšenec do Google Map, aj stále ma spamuje na WhatsApp s tým, že čo zase nové videl, akú novú 360 stupňovú fotku odfotil. A tak jsem uh, som to už navnímal za ty roky, čo sa poznáme, že, že vlastně je ten správný človek na to, aby sdělal svoje know-how z tejto oblasti a s ním sa môžete spojit takisto na LinkedIne na YouTube alebo na jeho Google page Vigisolu. No, teraz je ten čas, keď využijeme to slajdo a potom väčšinu dneška bude aj tak hovoriť Zdeněk, tak preto som si na začátku takto dlhšie slovo ja. A na tom slajdo by sme sa vás chceli spýtať, či máte v, vo vašej prevádzke alebo pre český trh provozovne nafocenou 360 stupňovou virtuální prohlídku. A čiže máte tam tři možnosti. Ano, nie, alebo neviem. My například v Basta Digital nemáme, zdenek, povedz prečo. Ano, nemáte, protože jste ji nechtěli a uh, myslím, že jsme to komunikovali, uh, že v rámci bezpečnosti. Ano, jsme dostatočně paranoidní na to, aby jsme si povedali, že, že nechceme zverejniť, ako vyzerajú naše priestory znutra a tak detailně, že by tu bola vlastne nějaká 360 stupňová prehliadka, čiže Ja jsme se na tom s kolegom vtedy nezhodli, já ja jsem Zdenkovi slúbil že jasné, že keď prerobíme priestory, nebo to bylo někdy, myslím si, že na jar minulého roku, jsme se dohadovali a Zdenek se tu stále chcel dostat, že to nafotí a tak, a já ja jsem mu slúbil, že jasné, keď do, dokončíme rekonštrukciu priestorov, dokončili jsme ju, tak jsem povedal, že můžeš prísť, a on se dohadoval tu interne a vlastně jsme to, a neprešlo to tu interne, že to není bezpečné, ale zase situaci jiných typov priestorov, kde to je celkom vítané. Čiže ja mám taký dobrý príklad na toto, že, že napríklad virtuálna prehliadka v IKEI je viac ako vítaná a žiaduca, teda v obchodnom dome IKEA, pretože poznám veľa ľudí, ktorí keď přijdou do Bratislavy, tak, tak to je vlastne povinná jazda, že ísť do IKEI, sa tam poprechádzať pomedzi regály. Čiže keď majú tu 360, tak sa človek môže poprechádzať aj z domu, nemusí kvôli tomu chodí do Bratislavy. Čiže už tu máme několik Dnes... niekoľko hlasov. Dneska je viac tu menej, no neviem, kvôli čomu, lebo registrovaných bolo veľa, ale možno, že boli iné pracovné povinnosti, ale budeme posielať ten záznam. Čiže možno dneska tie ankety nebudú také výpovedné, ale teda máme tu jednu odpoveď, áno, jednu nie. Čiže fajn, že niekto má 360 -ku. Můžeme Môžeme ísť asi ďalej, keďže tam nepribúda žiadny hlas. A ještě no. ešte uh, vlastne k tomu bych chtěl říct uh, vlastně jednu věc, no? že uh, mně připadá dobrý e, vlastně v tom profilu mít aspoň jakoby e, třeba u vás e, tu jednu 360 zvenku, aby ten člověk věděl vlastně jaký vchod k vám má hledat. Jo, protože mnohdy e, vlastně e, ten Google, když je tam projíždí to Google auto, tak nikdy vůbec neprojede, takže ta Teď se to dělá tak, že ta, to street view, to políčko tam úplně chybí, anebo je tam prostě nějaká fotka ze silnice a může u vašeho profilu tam být třeba, dejme tomu, jako jenom silnice, anebo tam může být v okolí, který je nehezký. A když se ta, ta 360 fotka tam udělá, aspoň jedna, tak vidíte vlastně to průčelí té budovy. A já, my to teď máme jako nastavený tak, že děláme jako dvě fotky, jo, když někomu zřizujeme ten firmní profil, takže jednu uděláme zvenku a jednu vlastně zevnitř a nepropojujeme to, jo, aby ten zákazník viděl, co, je, co může očekávat, jo? Mm -hmm. kam má přijít, jo, takže jednu zvenku a třeba jednu třeba odvejtahu nebo prostě než tam vejdu, jo, ještě je velká budova. No my sme v našej predošlej mm, kancelárii, alebo teda predošlej našej kancelárii boli v Bratislave v centre na námestí SMP a pamatám si, že tam presne ako hovoríš, prešlo to Google Auto zrovna v tom okamihu, keď asi štyria moji kolegové a kolegyne koužili pred kanclom, tak som sa na tom bavil, že, že, že to máš akože možno, že nechceš taky mať akože mm, štyroch postavajúcich fajčacích ľudí pred ofisem. A ta 360 by možná, že naozaj byla v této situaci užitočná, přesně tak, jak hovoríš. A určitě si pamětáš, alebo si zachytil také weby, které zverejňují vlastně také ty bizarnosti, čo to Google Auto mm -hmm. zachytilo však. Přesně, přesně tak. A nebo v Americe uh, tam ty bizarnosti, dokonce ty lidi jako uh, dělají, tvořej schválně. Jo, takže to je jakoby další věc a to. Takže pojďme, pojďme na to, jak si teda vybrat správně dobrýho fotografa, ať už agenturu, nebo vlastně fotografa jako jednotlivce, který vám může nafotit skvělou virtuální prohlídku. Mám tady screenshot vlastně z pravidel. Tady nejdřív si projdem vlastně to, co je dole, že vlastně důležitý uvíst, že Google nezaměstnává fotografy ani agentury a poskytuje pouze ten seznam dobrých fotografů v určité oblasti. A vlastně pro ty fotografy on určuje pouze to, co můžou a nemůžou a jak by se v rámci toho programu ty agentury nebo ty fotografové měli chovat. A to bude i dneska jakoby náš vlastně čas, který strávíme spolu a vysvětlíme si, ať už na těch pozitivních nebo na těch negativních případech, vlastně to, jak to mít jako správně a takzvaně jako nenaletět těm lidem, který, nebo těm agenturám, který to nedělají moc jako dobře. Tady máme e, vlastně ukázaný e, screenshot. Je to vlastně první obrazovka, kterou jsem, kterou jsem viděl, je to tam srovnaný e, tak, jak Google vlastně určuje sám. Nevím, podle jakého klíče. A e, vlastně, když najdete, vyrolujete si na stránkách stříců dáte Českou republiku, tak se vám vlastně zobrazí takovýhle seznam, můžete to různě vlastně filtrovat s tím, že on, Google tady ukazuje vlastně, že město, ale my vlastně máme, to je ta město, jakoby sídlo firmy, ale my působíme po celé Evropě. Jo, takže i když jsme z Brna, tak vám můžeme nafotit virtuální prohlídku třeba v Bratislavě, nebo v Košicích. A nebo potíme. Teď jsme byli na Skrytíně, takže tam od nás e, můžete u ústí nad Labem vidět jak modrou linku, tak e, virtuální prohlídku. Zdeněk, já mám otázku na tebe, že toto, co ukazuješ, tak to existuje pro Slovensko, však. Ano. Jako, když si tady nahoře vlastně dáte e, Slovenská republika, tak tam vám vědou vlastně e, zase dobrý fotografové e, pro Slovensko a zase tam máte ty oblasti a to. A je důležitý, že jak říkám, vy si nemusíte brát jako e, člověka, který je na Slovensku, jo, který je na jako Slovensku. Že... Člověk by očekával zdeněk, že to bude lacnější, keď ten člověk nebude muset cestovat, ale chápem, čo hovoríš, že přijdeš i do Fínska, keď tě někdo zavolá ale, a zaplatí ti letenku. ale eh, dobré si pamätám, že už se do toho zoznamu nedá dostať? Ano, přesně tak. A jaký je důvod na to? Uh, tam uh, důvod je ten, že uh, ten program jako takovej je uzavřený a vlastně Google uh, nám neřek, jako jestli se otevře, anebo co s tím programem jako bude. A preběhá tam nějaká, nějaká filtrácia v zmysle, Nie že filtrace, možná to tak nazvem, alebo nevím, jako jinak som to zapomenul. Chviličku, mě, někdo zvoní, já se na chvilku odpojím. OK. Zde někdo aj povedal, že prýdem kurier, tak <laughs> já zatiaľ povím něco o tomto vlastně, co čo, čo o tom vím já teda že ten program je teda uzavretý, tak ako jsem si to teraz s so Zdeňkou aj overil. Zjistíme ještě od něho, že či tam prebieha nějaká filtrace, alebo keď vlastně budeme ukázať ty nekalé praktiky, tak zjistíte, že ich je vlastně, že ich je velmi veľa a vlastně čili a tým nekalým praktikám, aj velké firmy, aj malé firmy, že jsem bol prekvapený, že aj naozaj korporáty jsou oslovované firmami, které porušují pravidla a aj, aj, na to skočia veľakrát. Asi ale vo většině na to skočia skôr tie malé firmy alebo prostě možno nejaké malé ubytovania a podobne. Čiže pre tých fotografov, ktorí využívajú tie nekalé praktiky a, a ukážeme si presne aké, tak sú tie vlastne tie malé firmy také ľahké susto, že asi to funguje ako pri predaji, že je to hra čísel, čiže oslovím 100 malých firiem s tým, že som z Google a fotím tyto 360-ky a teď a teď. Ukážeme si jak to prebieha. Tak vlastne môže se ľahko stať, že ty ľudia si povedia, že však super, budem mať v Google mapách 360-ku a vlastne naletia. Takže budeme to dneska riešiť. No, a z mojej skúsenosti vlastne pri tých 360 stupňových fotkách, tak tam je to užitočné najmä pre subjekty. Ten niekto dneska hovoril, že nám chcel přijít na do kancelárie 360, pre nás by to bolo akože plus minus asi niečo, asi plus body kvôli možno, že atraktivitě toho profilu, protože Google berie do úvahy všetky tyto veci, aj či tam máte pridané fotky, či tam máte správné informácie, či sa o ten profil staráte, čiže z tohto uhla pohľadu by to bolo asi užitočná vec, ale myslím si, že najviac z toho benefitujú také subjekty alebo také prevádzky, ktoré vlastne ľudia naozaj si chcú pozrieť předtím tým, ako tam idú. Mne hned napadá aj to, čo mám ja vo svojich prezentáciách ako prvé, že to je určite vhodné pre wellnessy, pre hotely, čiže niečo, čo chcete vidieť, navnímať možno, že viac ako len z fotiek. Určite sa vám veľakrát stalo, že ste sa išli niekde napríklad na ubytovať na tých fotkách to vyzeralo jako hrozně veľká izba. Ja mám takto skúsenosť vždycky v Budapešti, a keď tam reálně vstúpite, tak zistíte, že to je úplně malinké, čiže ty 360ky možno že poskytnú trošku realistickejší pohľad na na to, čiže môže to byť rôzne wellnessy, ubytovania, možno nějaké atrakcie. skrátka niečo, čo si chcete, akože viac pozriede ešte predtým, ako sa tam vlastne vyberiete. Zdá se mi, že Zdeněk už prichádza. Tak ještě ne. Čiže takéto veci... Ano, jsem tady. Ano, Zajímavé je, že ty 360 ky môžu do vášho profilu rovnako jako bežné fotografie vkladať aj, aj navštěvníci vaš, vašich priestorov, čiže aj ty bežní ľudia. Čiže toto je tiež možné. No Zdeněk, uh, já jsem se chtěl se spýtať předtím, jako si na chvíľku odbehol, že že či Google nějak filtruje ten zoznam, hovoril si, že je uzavretý, že či někdo z něho může vypadnout, například kvůli porušování pravidel. Ano, můž, kvůli porušení pravidel může právě z něho vypadnout, ale tam potom si řekneme, jak se toho musí jako docílit. Je to dlouhodobý proces, protože Google vlastně těm lidem, o těm firmám dává, v druhý šance. A je na to formulář, který je v rámci naší prezentace. Dobře, tak pojďme dále. Tak, a tady máme vlastně to, co street fotografové můžou. A vlastně my, když k vám přijedeme, tak si za služby můžeme účtovat poplatky. A vlastně uvádět vlastně vlastní značku a logo na svém služebním vozidle. Přijde mi dobrý třeba v rámci toho říct, že i třeba na faktuře a tak a používat ten odznak toho profesionála, který já tady vlastně ani nemám nebo jsem zapomněl dát do té prezentace, tak vlastně odznak profesionála toho dobrýho fotografa můžem Používat na svém firmním profilu a vlastně na webech, prezentacích a na firmním oblečení a včištěných materiálech naší společnosti. My to v současné době vlastně používáme hlavně na webu. A tady je ta nejhlavnější věc, když hledáte dobrýho fotografa, dělejte si průzkum trhu. Vybírejte si pečlivě, eh, aby vám dodaná 360 virtuální prohlídka pozitivně sloužila a přiváděla nový klienty. Co dalšího, uh, eh, tě k tomuhle napadá? Když jsem ten slide viděl, když si ho připravil, jsem si povedal, že v této chvíli ti povím, že nič. Ale to, co mi napadlo, budeme budem jako diabolův advokát, že může aj e, fotograf, který používá nekalé praktiky vytvořit dobru 160ku? Může. OK. Jo, Do... tam, tam jde o to, že vlastně e, jo, e, ta komunikace před tím, než dojde k tomu ty realizaci je úplně jakoby odlišná já to porovnávám s tou naší komunikací. Neříkám, že je úplně nejlepší, ale snažíme se tomu klientovi vždycky dát to nejlepší. Jo? A skvěle komunikovat. Teď jsi mi přeskočil nebo vlastně ne? Ne, to byl ten jistý, přebač. Jo, to byl ten stejný a tady je právě ukázka naší komunitní práce. A až skončí tenhle ten uh, webinář, tak si můžete prokliknout na tuhle 360 fotku a uh, posuň prosím dál, protože se tam uh, vlastně uh, toho týká další otázka na vás. Kdo zná tuhle terasu z předchozího slajdu? Napište, kde to je. Já to na chvilku dám ještě náspět, aby ti lidé <coughs> si to mohli pozrět v kludě a až potom sa pustíme ďalej. Ja poviem, že na tej terase jsem strávil veľa času v minulosti. A neviem, či to někomu pomôže, ale len tak. Takže toto môžete povedať cez slajdo. To je taková Lec... malá nápověda? Áno. <coughs> Druhá nápověda možno, že je... môžem povedať mesto, kde to je, či nemôžem. To už by bylo velká nápověda. No, podle podľa mňa tak uvidíme, že či někdo zná. A kdo zná, a dáte to do dvou minut, tak toto necháme, ten slide, a nie, tak pojďme ďalej. Nebo to bude znamenat, že to neznáte. A vlastně, já jsem jako měl právě tu možnost tam tu fotku udělat při tom krásném západu slunce, když jsem, když jsem tam byl na návštěvě, takže potom, když si promítnete a podíváte se na tu 360 fotku z dalšího pohledu, tak <laughs> teď mě nedochází ten, ten, ten joke, jako... Nedochází ti to kvůli tomu, že to se tak na Slovensku poví, ale asi v Česku se to poví jinak. Jo. Jak to poví srnka po česky? Srnka, srnka je srnka. Někdo napísal, že Blumenthal, to je tuto na také námestie alebo také vlastne miesto v Bratislave. Takže nikdo netrafil zatiaľ, neviem či nikdo dá, že nepíše, tak prezradíš, skadia to je? Je to je to vlastne z Prahy, je to vlastne terasa Google Praha. A potom, když si kliknete práve ten link, tak tam uvidíte vlastne to logo toho Google. A je tam i logo druhé společnosti, která sídlí vlastně v té budově. A je to super, že pražský Google má vlastně přístup na tu terasu, kde vidíte jako část vlastně Prahy z různých... Pražský prům. Google ti dovolil robit ty 160k ale alebo iba z terasy? Ne, jenom z terasy. Samozřejmě, no. protože e, sám víš, že když tam jdeš, tak musíš uh, u vchodu odsouhlasit podmínky a potom ti bude vytisknutý lísteček na návštěvu. Ano. No. Takže pojďme na ty nekalý praktiky firm, který vám uh, nabízejí tu 360 fotku. Uh, teď se dostaneme zpátky k tomu prvnímu slajdu, kdy uh, tady vlastně je důležitá věc. Jo. Abyste si dávali pozor na to, pokud vás někdo přímo osloví e, jménem Google. E, ty společnosti to dělají. E, řeknu vám úplně upřímně, říkám to poprvé e, a řeknu to asi naposled e, jenom v tomhle webináři, že máme e, hlasový záznam, který je e, odeslaný. Do uh, Google, do Mountain View, jak jedna česká firma uh, prostě uh, tady nabízí svoje služby a uh, jedná přímo, jako že jsou uh, partnery Google a že jsou vlastně jako Google. Jo. Takže uh, na tohle to pozor a Vlastně já, mám skúsenos, vám... já mám zkusenost, když jsme to spolu řešili, že i že když nepovedia že jsou z Google, tak se tak tvária. A když se jich hmm. spýta, že z jaké společnosti jsou, tak už buď ta komunikace nepokračuje, alebo prostě nepovedí anič. Čiže... Přesně tak. A vlastně tady je takové upozornění, že webinář má za účel ukázat to, co se děje a předcházet tomu klamání vás jako podnikatelů a firem, abyste si ty vlastně informace dokázali stoprocentně ověřit. Jo? A máme tady právě uh, ukázku prvního, prvního mailu, kdy uh, přišel našemu klientovi uh, vlastně vynaství medek, což se tady vůbec jako nepíše, ale za vlastně oni ten mail poslali právě Jaromíru Dvořáčkovi, který je psaný jako na něj e-mail na, na jejich webových stránkách. A takovýhle vlastně e-mail mu poslali s tím, že tam jsou nějaký ukázky té práce té společnosti nebo toho fotografa, ale důležitý je zmínit, že vlastně to, co je v té uh, patičce toho mailu, tak je divný. Jo? Zaprvé tam je jako to logo toho Street View, je tam jméno Jan Svoboda, koordinátor, a není tam ta firma. Jo? Je tam jenom Czech Republic, Praha, a je tam zase e-mail streetview.svoboda.gmail.com. Když vám někdo pošle takovýhle mail, tak je to totálně skem. podle mě. jo, Protože tam nejedná za tu firmu, jo? která e, vlastně vám přijde e, nafotit tu virtuální prohlídku. My třeba v Patice jasně říkáme, že jsme Regisolu a jsou tam kontakty přímo na nás. Jo? Jak to vidíš ty, Honzo, tohleto? No, souhlasím, že je to závadzajuce. A je no. v jediné logo, které tam je použité a obsahuje Google a teď tak to asi není úplně v souhladě s pravidlami. A tam vlastně můžem na uh, další slide, kde je vlastně ukázaný i vlastně virtuální prohlídka toho věnaství medek a vlastně uh, dal jsem ji tam schválně, protože uh, ten mail, který jste viděli před Filkou, tak oni posílají prostě aniž by se podívali do toho profilu. jo? A prostě to tam, to tam frknou a e, můžeme si to ukázat i právě na dalším screenshotu, kdy oni sami, tady vidíte, že e, v tomhletom mailu, je psáno paní Eloně Javorský a ta je majitelkou apartmánu Brusinka. A ta Brusinka je i v ukázkách. Já ja jsem ti hovoril zde, teda hovoril som zde, si tu nebyl, podle mě, hej, jsi si na odbehol, že je to hra čísel, čiže tam potrebuješ osloviť čo najviac firiem. E, aj vidíme tam dole, že tam je konkrétne proste že čo najviac firiem z jedného okolia a proste niekto sa chytí. Takže asi to no, je a tohle je, to, tohle je to špatně. A vlastně ještě můžeš to vrátit, prosím tě. A tady je zase vidět, že tady vidíte, že tady je jiný jméno a jiný e-mail. Jinak to vypadá úplně stejně. A e, já jsem s, s tou paní Javorskou na základě těchto e-mailů vlastně i hovořil, a mám to svolení použít, tenhle ten její e-mail, i ten další slide, jestli můžeš. Tak tohle je vlastně uh, screenshot virtuální prohlídky, kterou jí, jí tam dělal uh, ta firma v roce 2018. Jo. A uh, takhle to vypadá jakoby ve skutečnosti, jo. Víš po jaký tam... rok to trvá Jo, tam je to, že prostě jako, je to je to zajímavé. Tady i máte potom uh, ukázku faktury, kdy vlastně jsem si tady připsal, vlastně co je na tom divného. z mýho pohledu jako uh, je divný to že si tady založím jako uh, nějaký SRO, který se jmenuje Maps SRO a na to jako hodím uh, to logo Google Street View Trusted. U mě by to bylo to, že bych si tam hodil logo svý společnosti, když si ho nazvu Maps SRO, tak si udělám jako svý logo, abych nemát jako uh, tím ostatní, ostatní lidi. Jo? A tady právě je e, to, co Google určuje pro e, dobrý e, fotografy, street view a co, co nesmějí. Označovat se za zaměstnance společnosti Google a ani nabízet služby za společnosti Google. Jo? A tohle je jako hodně tenká linka, kterou si myslím, že tyhle ty společnosti, které posílají takovéhle e-maily, tak, tak na, ní, na té hraně hodně jako balancují a někdy jí i překračují. Umístívat značky e, Google ještě e, ani odznaky na svý vozidla, což znamená to, že prostě e, kdybyste měli auto a mě to jakoby tenhle ten druhý bod, my souzní i s, i s tou předchozí fakturou, že by na tu fakturu neměli dávat to logo toho Street View, jako Protože to Tak ti povím, že kdyby to někomu napadlo, kdo písal ty pravidla pro dobrých fotografů, že někdo si to logo dá na fakturu, tak by to to určitě bylo, ale to už by ti ani nenapadlo asi. Že taky no to... přesně, přesně tak, jo, že, jo. A vlastně umístěvat uh, další jakoby značky a uh, ochranné známky Google do domény a tohle je ještě důležitý jako říct, že tady v Čechách je společnost, která má strašně podobný jméno jako program Google Street View a tu Google jako samotný jako přinutil se přejmenovat ve v jak bych to řekl, ve světě internetu a musí používat uh, prostě uh, jin, jinou značku. Okay. No, můžeme, můžeme dál. A tady zase uh, je další uh, vlastně příklad z těch pravidel, kde vlastně, uh, co není, jakoby, oprávněn uh, dělat uh, Google uh, fotograf anebo agentura a z tohohle toho mi přijde kapičku uh, jakoby kontraproduktivní uh, třeba se zarážím uh, na tou poslední větou jako jo která mi jako tohle je jakoby příklad toho že Google se i někdy utne, jako jo. Protože uh, jakoby, že uh, nemůže jako doporučovat nějaký jako produkt nebo službu. Nebo jsem to špatně jako pochopil. No, pochopil si to tak, že já to poznal zase z toho, pro, z toho programu týkající se Google reklam, Google Ads, kde můžeš být buď Google partner, alebo může být Google premier partner. A takisto jsou tam nějaké odznaky alebo loga, které ty firmy jako my napríklad používajú, ale ty by si nemal to vlastně hovoriť takým spôsobom, že Google, že si ich partner, ale to neznamená, že akože oni teba odporúčajú, že teraz, že ty si vhodný pre tohoto klienta. Proste si člen toho programu, to je všetko. Mm. No, Nemělo ja by to právě... být také, že, že Google nás odporučá alebo čo, že hoci to tak v skutečnosti je, keď tam má ty Google Street View Trusty ale asi, že hej, hej, máš pravdu, že to je nejasné. Mňa to skoro zaujalo to, že bys to nemal používať na oblečení a podobně, čo verím tomu, že některé kreatívne firmy v odzovkách. Kreatívne teda myslím skôr, že z tých, co robia nekalé praktiky, by to boli možno, že schopné aj urobiť. Poďme ale stihli Zdenku, lebo už máme čas. Pokročili. A ešte jedna věc, která je důležitá, já mám třeba trička z programu Local Guides, který jsou vlastně označený logem Local Guides a je tam Google. A tohle nám bylo doporučeno, aby jsme jako vůbec ty trička jako nepoužívali a nenosili je, když jdem za zákazníkem. Jo? Já já že, že, aby... že ti odporučili, že to můžeš nosit len na spaně. Ano, přesně tak. <laughs> jo? Takže a to, je, to je jako k tomu taková přeslička a tady vlastně máme vlastně ten link na to, když máte nějaké podezření na toho člověka, který vás chce oklamat, tak vlastně můžete vlastně použít tenhle ten formulář. ať už před tím samotným kontraktem nebo v průběhu, tak vlastně vyplníte a vlastně dáte zpětnou vazbu Google, co se v rámci toho vašeho uh, případu uh, jako děje nebo událo, aby uh, se tomu příště mohlo předejít. Tady je potom uh, link na uh, článek, ve kterém ve uh, jsou ještě další dobrý ukázky, uh, co jsme udělali v, v rámci komunity a jsou tam další typy, uh, a vlastně jsou tam schrnutý vlastně i ty pravidla. A vlastně já ten článek i doplním o tenhle ten webinář, protože e, to spolu souvisí. A tady je ta otázka, jestli jste se e, setkali s tou nekalou praktikou, ať už při té samotné nabídce, nebo zpracování vlastně 360ky. No, tak potom... tam tři... to a začal všetky sú pozitívne, čiže áno. Já ja jsem sa s tým stretol tiež a to akože jediné, že ani neviem, že prostě jediné, že sídlo moje SROčky prostě proste napísali na web, na jediný e-mail, čo bol na webe. SROčka, ktorá nemá ani žiadnu webovú prezentáciu, iba tam je vlastne adresa a ič a nič ďalšie a prostě, že i to vlastně tyto Nekalé ponuky idú hlava, nehlava po všetkých firmách, čiže je možné, že sa s tým stretlo veľa ľudí. Čiže zatiaľ pozitivní pozitívne odpovede, pozitívne s tým, že áno, čiže stretli sa. aby som aj išiel možno, že ďalej, keďže nám toto asi jako vzorka stačí. Po, na to teraz z druhej strany, Zdenek, samozrejme, že stále máš slovo, ale poďme sa pozrieť na to z takej inej strany. Toto bylo zo strany tých, subjektů, které poskytujú službu nějakým firmám, čo teda im akože ponúkajú 360 stupňové fotografie a možno, že aj nejaké iné služby. Ja som toto videl, pardon, toto vlastne zažil i trochu z inej strany, nesúvisel to, nesúvisel to úplne s fotografiami, ale súviselo to skôr zo so správou Google Business Profilov alebo s tím, že vlastne, pardon, že, že ponúkali istý slovenský, český subjekt, nebudem to menovať, ale je to známa firma, ponúkal vlastne firmám, že jim pomôže vyladiť Google Business profily a že jim vlastne pomôže, nech sa dostanú na vyššie pozície, na čom by možno že nič nebolo, ale robili to takým spôsobom, že vlastne si vyžiadali prístup do profilu, a čo sa dá urobiť teda. A vlastne z mojej skúsenosti to funguje tak, aj jsme to myslím, že riešili pri tej pri tom minulom webinári, pri tej verifikácii, že ty si vieš vlastne ako bežný človek vyžiadať prístup do nejakého Google Business profilu. No a a keď na to nezareaguje ten vlastník toho profilu, tak ty môžeš k němu získať prístup. Nevím úplně je úplne presne povedať, že či by si k němu získal prístup za každých okolností, toto nemám overené, ani jsem to nikdy neskúšal testovat. Ale minimálne v, tej, v tom e-maili, ktorý ti príde z Google vtedy, keď niekto si vyžiada prístup k tvojom profilu, stojí, že keď na to nezareaguješ do neviem, 14 či těch dní, takže ten člověk ten prístup získať môže. Nie som si Už je to do sedmy. Alebo do sedmi. No a že toto se uh, sa, vlastně vlastne takisto s tými Google Business profilmi, že istý slovenský subjekt nie je malá spoločnosť, že presne, že vyžiada si prístup do profilu. Uh, stalo sa to môjmu kaderníkovi, dnes uh -huh. som sa tam raz strihal, čo si mi ukazoval, že toto mu prišlo že čo s tým má robiť. Vlastně oni si vyžiadajú ten prístup, ten kaderník s tým samozrejme nevie, čo má spraviť, čiže neurobí možno, že nič. Získajú ten prístup a potom kontaktují toho člověka, že mu uh -huh. to pomôžu a teď a teď, hej. Čiže to mi přijde tiež jako nekalá praktika, že vlastně že unášat Google Business Profily a potom ponúkať služby takýmto způsobem. Ano, v tom ti dám zapravdu, tato nekalá praktika je všude na světě, Google e, proti tomu jako bojuje i nasazením jakoby novou, novou umělou inteligencí, a vlastně už teď, jak jsme tady právě mluvili jo, o tom ověřovacím procesu, tak ten videoověřovací proces má zabránit jakoby nekalý praktice. Jo, protože tam je při té videoverifikaci důležitý, abyste ty ukázal na tom videu, že máš klíče od toho baráku. No súhlasím, ale poviem ti na to, kontrujem ti na to opačným niečím, opačným zážitkom pre jedného telekomunikačného operátora. toto riešili vyše roka verifikáciu zhruba 90 alebo 75 profilov, kde vlastne už nám nič neostávalo len verifikovať to cez video. A dvěr, čo sa stalo, teda neuveriť, čo sa stalo, že vlastne po roku, ako sme dosiahli stav, že 100% profilov bol overených, tak zrazu jeden z tých, čo bol overený, tak padol do toho, že je neoverený. A že my sme už boli, sme chceli otvárať šampanské, že sa nám to konečně podarilo. A jeden profil spadol naspäť do toho a mi to príde ako nekonečný príbeh, ale poďme sa dostať k tomuto, čiže toto má o tom, že aj firma, ktorá vlastní nejaký firmní profil vlastní vlastnej firmy teda, alebo viacerých prevádzok, tak môže robiť nejaké nekalé praktiky, alebo deje sa to, nie že môže, nemala by samozrejme, ale deje sa to, a většinou se to týká recenzí nebo nějakému škodění konkurencie, tak Zdeněk, máš slovo, pojď ukázat za pár příkladů. Je, tady je ukázka vlastně na našem klientovi, kdy vlastně my mu nedokážeme pomoct a protože Google rozhodl, že ty recenze neodstraní a vlastně tom profilu bylo hodnocení přes uh, jako 4,9 uh, hvězdičky a potom přijel prostě nájezd a během hodiny bylo přidáno 7 recenzí a v druhé vlně x dalších recenzí a ty uh, vlastně firmy, lidi, se ještě dohadujou a tady vidíte, že prostě ty recenze jsou ještě palcovaný. Jo, takže tomu to jako přidává ten punc toho té důležitosti, aby to jako bylo vidět. S tím, že vlastně e, ty recenze pomalu zapadají teda, a klienci, klienci, vlastně tvoří znova tu základnu. Jo? Takže tohle je ukázka, kterou můžete vidět i live, kdy vlastně jsme se s klientem potom dohodli, že už to jako nebudem řešit. A že se vydá jako pozitivní cestou znova vydobít si lepší hodnocení jako v čase. Čiže tu vlastne hovoríš, lebo si to na začiatku nepovedal tak jasne, že sa deje to, že konkurencia prostě požiada niekoľkých ľudí. Samozrejme, že čím viac tým horšie pre, toho, pre ten terč, že nech dajú negatívne recenzie nejakému z konkurentov a ešte keď to bude nejaký miestný sprievodca, tak to môže byť ešte aj, aj s celkom veľkou autoritou. To si použil dobré slovo, že ty recenzie boli palc či jak jsi to povedal. Ano to, to nepo, teda počul som to v úplně jiných súvislostiach, ale, ale teda hovoríš tam, že majú ty lajky, like, že jedna má tři lajky, like, druhá sedem. He, čiže toto, toto, je jedna z tých vecí, čo sa deje. jsou e, tam nějaké možnosti, jako tomu zabránit? Ty jsi hodol, že si to nevěděl vyřešit? E, nedalo se tam, tam nahlá... ty recenzie? Ano, tam, jde o to, že Google v rámci toho e, vlastně umožňuje nahlášení těch recenzí a vlastně technický tým potom vlastně rozhoduje o tom, jestli to tam nechá nebo nenechá. Jo? A vlastně je to, je to o tom, že vy to potom nem, nemůžete jako ovlivnit to rozhodnutí toho technického týmu. To je konečný a my jsme se tomu fakticky věnovali jako strašně dlouho, a jako já jsem měl ten profil, my jsme měli jako Digisolu vlastně ten profil ve správcovství v té době, kdy vlastně byla ta druhá vlna. Já jsem to opravdu sledoval při mém přenosu a Google, Google jsem to reportoval, jak tam přesně jako minutu po minutě ty recenze přibývají jo, s tou jednou hvězdičkou. A je nepravděpodobný i z logiky věci, nebo z mý logiky věci, e, že najednou se rozhodne sedm klientů dát jednou hvězdičkou recenzi. Nebo přijde ti to smysluplný, tohle? Tak keby jsi mal nějaký rychloobratkový obchod, že tam prostě přijde stovky lidí denně, tak Teoreticky ano, ale máš pravdu, že ne. Jo, a na tom, na tom jsem to jako celý stavěl. Samozřejmě, ještě k uh, jako uh, falešným recenzím, já jsem to sem uh, nedával, to jsem zapomněl, teď jsem si na to vzpomněl, že falešné recenze jsou i pětihvězíčkové. A je důležitý vlastně si to uvědomit, že vy jako. Uh, vlastně firma, nemůžete nabádat jako za úplatu vlastně recenze pro svůj firmní profil. Tohle je docela důležitý a nemůžete uh, hlavně ani nabádat svých zaměstnance, jo. Když máte v rámci firmního profilu vlastně jakýkoliv uh, vlastně recenze od svých zaměstnanců, to taky není dobrý, jo. A v rámci dnešního Jakoby nasazení umělé inteligence vám to snižuje, uh, jakoby rating toho profilu, protože ta umělá inteligence uh, to pozná, jo, odkaď, uh, ten člověk dá tu recenzi a jak se v tom místě jako často jako pohybuje. Takže... zážitok od jednej slovenské agentury, či ju môžem menovať, či nebudem, asi, asi môžem. Slovenská agentúra PS Digital. Môžem si to tu aj vyhľadať, že či to náhodou nájdeme, ak hej, tak to nás našerujem, s čím bojuje tá. A to ma vlastně oslovil ich majiteľ Peťo bože, že či by som s tím vedel pomoct, ale moc jsem nevedel. A hej, našerujem to, lebo som to našiel. Len aby vedeli, že čo sa ještě môže stať, a to možno, že nie je úplne nekalá praktika, ale tiež niečo, čo vám môže narobiť vrázky na, hlave, na tvári. Na hlave, čo som to povedal. Na hlavě tak. Vidíš ten profil teraz? Ano, vidím, vidíme všichni profil. Dobre, no tu vidíme aj, že som tam dal recenziu aj ja, lebo som chcel tejto agentúre pomôcť, ale teda akože profil agentúry PS Digital, ale im tam vlastne Uh, vyplňajú ľudia uh, recenzie, ktoré patria zjavne niekomu jinému, nějakému e-shopu, ktorý má možno že podobný názov, čiže tu uh -huh. vidíme recenziu, kde někdo objednal nějakou baterii, bla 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 a jsou ty recenzie v maďarčine, lebo asi ten obchod teda sa nachádza v maďarsku. A takýchto mají tam veľa, čiže takýchto negatívnych recenzií, ktoré patria někomu inému. A to som tiež zažil viackrát, to sice nie je akože nekala praktika, ale mi to napadlo, že to v této súvislosti poviem. No tak kým ja budem prepínať to, co sdielam, tak ty by si mohol na to nejako zareagovať a potom si môžeme dať odpovede na otázky. To je vlastne uh, z pohledu, z pohledu uh, jako na ty, na ty vlastne local guides, tak to je falešná recenze z jejich strany. Já ja bych to uh, jako, um, je to uh, nerelevantní recenze, jo, takže. Já no, jsem ja mu povedal, že jediné, co se s tím dá dělat, je to nahlasovat a asi to aj robia. <kým> ale nevím, jak se s tím darí. Už jsem se potom o to nezaujímal a teda, keďže maju, keď si pozriem jen ty jednohvězdičkové, teda si je vyfiltrujem, doufám, No, nejde mi to tu, ale tých majú veľa na to, čo by som čakal pri agentúre, že vlastne, že koľko, no aj dáme si najhoršie. Zatiaľ, kým, kým, si to tu pozeráme, tak môžete písať okay. otázky do Q&A cez slide.com. event code je gbp101 a zatiaľ zatiaľ si ja pozriem, že koľko majú tých jednohezičkových a teda celkom dosť všetky v Maďarčine. Čiže no právě. a tam podľa mňa, uh, ako by se to dalo řešit přes podporu s nějakou argumentací uh, a mohlo by to Google, Google smazat. Jako, ano, to jsem mi odporučal. No. Čili půjme na ty otázky, už tu jedna je, doufám, že ještě nějaké přibudnu, ještě máme nějaký čas. Uh, uh, takže máme tu jednu otázku zatěl, Či můžeme za recenzi na Google ponuknout zľavu, Co myslíš? No to je přesně to, co jsem uh, povídal před chvilkou že jako nemůžete. Jo. Tam, tam jde o to, že zase jako vy budete ovlivňovat toho recenzenta uh, v, v nějaký momentu. Když to slevu jako hmm, podle mě dáte až potom v nějakým jako čase. Nevím, ale spíš bych to jako nedával, protože je to ovlivnění toho osobního jako zážitku. Ať už negativního nebo pozitivního. Já jsem skoro zažil to, a mi to velmi páčilo, keď som raz bol v komárně na jedne na jakom obede alebo na káve, to nevím, A tam ta pani majiteľka alebo čašnička, neviem či, či nebola jedno aj druhé teda, tak bylo uh, bolo vzjavné, že si fičí na tom na tej zákaznické spokojnosti, teda že je na tom záleží. A ona vlastně nás k tomu ako keby pobádala, že keď nás obsluhovala, donesla nám nějaké jedlo a nevím, čo, když jsme dojedli, tak vlastně nás požiadala, či bychom jej nedali recenziu na TripAdvisor, alebo kde, a na Google, že vlastně na TripAdvisor má samé pozitívne recenzie, čiže to povedala, hej, a vlastně už podľa toho, ako je človek spokojný, tak takú nechá. Môžeme si niekedy dát možno, že aj samostatný webinár na, na, tému teda Google Business Profile 101 o tom, že aké sú možnosti na získavanie recenzí, pretože já ja sa so s tým sredám často, že veľa, veľa značiek skôr tak, že buď nerobí nič, že pasívne sa prizera, ako tie recenzie pribudajú, ale vlastne nerobí žiadne kroky k tomu, aby, aby pribudali tie, pozitívne a často se totiž deje, že už keď někdo jde písat recenziu, tak buď musí být, že extrémně, extrémně spokojný, alebo většinou, že skôr ta motivácia bývá, že je extrémně nespokojný, že už když se mu chce zdvihnout ten mobil a začať to tam písat, tak to častokrát právě bývajú ty nespokojní, čiže je tam samozřejmě důležité vlastně nějakým způsobem a nabadať ten... aj tých, ktorí spokojní yeah. jsou, sú, tam tú recenziu zanechajú. Ja mám niekoľko dobrých screenshotov a ukážok, ako, sú vlastně, ako sa s tým dá naložiť aj pre malé značky, aj pre veľké obchodné reťazce a siete, čiže môžeme to dať niekedy ako tému. No ďalšia otázka nepribudla za ten čas, čo som tu ho tak zošiš a hovoril o těch recenziách, tak sa poďme A k tomu ještě potrieť... ešte mě napadá jedna vec. Je to super nápad. My už teď vlastne na našem blogu Právě máme sepsaný článek o těch recenzích a tam přímo uh, uh, mám ten pohled, jak by uh, měl s tím zacházet ten recenzent, a co může a nemůže ta firma. Jo? Jsou tam i screenshoty, opravdu uh, vlastně těch firem, kdy vlastně, co nemůžou hlavně dělat, a dělají to, a uh, nebo to dělali. A vy si vlastně zpětně můžete potom dohledat, jestli, jestli ty věci vlastně převrátili do pozitivna a jak to jako dělají. A budu rád, když to, když to tady ještě nazdílíme s novejma vlastně poznatkama, jak to dělat zase, zase líp v rámci novinek a tak. Protože ta doba se posouvá. Doba se posouvá. Uh, otázka stále nepribudla, čiže pojďme se později, který bude další webinar. Zatiaľ máme v pláne jeden, ale ak nás to bude baviť, ak vás to bude bavit, len aby, va, aby sme mali o tom ten dôkaz, že vás to baví a že to je prínosné, tak budeme potrebovať, aby ste, aby ste vlastne uh, chodili a pozerali záznamy, aby sme videli, že to niekomu naozaj prináša hodnotu. Ešte nám tu pribudla jedna otázka, tak ja to na tie otázky vrátim. A či je možné nastaviť nejakú automatickú odpoveď na Google recenzie? <coughs> Nie je možné nastaviť automatickú odpoveď, ale Vím, že teraz Denek ma nezdysuje rovno, že čo to hovorím. Ale my sa s týmto hráme trochu, lebo cez Google API, teda Google Business Profile API, je možné samozrejme tam tie odpovede nahrávať, že nemusíte ich písať priamo do toho profilu. <coughs> hráme sa s tým dnes, že či by sa nedalo vlastne posílat automatizovanú odpoveď na recenzie podľa nejakých kritérií, čiže napríklad iba na negatívne čo je na jedno dvojviezdičkové posílat niečo také. Ďakujeme za váš podnet, budeme se snažit ho vyriešiť. Napíšte nám detaily na adresu napríklad sťažnosti zavinač značka.sk. Či také niečo sme uvažovali, že vyskúšame. A nie je to samozrejme najrelevantnejšia odpověď, ale potom na tie také recenzie, které jsou vecné, to znamená, že tam je aj niečo konkrétne popísané, by mohla značka samozřejmě písať aj konkrétne, ale to, to možno, že pro některé značky je to zkrátka velmi pracné s tím narabať, když mají stovky poboček, čiže čo si ty o tom myslíš, Denku? Já si myslím, že to je lepší než neodpovídat vůbec a horší tomu... než odpovídat manuálně, uh, A jako pro mě uh, který se tím jako zabývá a nad tím přemýšlí taky jsou dneska možnosti, že můžete vy, využívat umělou inteligenci na, tu, na ty odpovědi Uh, a nebo nejlepší je to, že když jste v, uh, u toho zákazníka nebo máte zpětnou vazbu od uh, z té prodejny, že mu odpovědět os, uh, osobitě. A no, ale samozřejmě to je ideál, protože já jsem stojím s tím, no. že v těch větších značkách, <coughs> že toto vlastně řeší nějaké oddělení zákaznické spokojenosti, které nemá poňatí o tom, co se na té konkrétní privatské děje. No, to je škoda. Tý, že... no. Ale to je Bohužel, akože tak, takto to ty velké firmy máme nastavené. Keby písala každá prevádzka sama za seba, tak by museli mať nějakého člověka na to určeného. Čiže, ale ano, samozrejme by to bol ideál, keby dokonce že odpovedal ten človek, který například obsluhoval a teď, hej, v té situaci toho človeka. A čo si hovoril o té umělé inteligenci, tak to, co jsme my testovali a celkom to funguje, alebo teda ešte predtým, ako poviem o tej umělé inteligenci, ešte povím k tým, automatickým odpovedem na Google recenzie, že jsou nástroje, ktoré například napríklad jeden z nich je, myslím, že Map Labs, ktoré s ktorými dokážete hromadně manažovať Google Business profily. Väčšinou za sumy, ktoré jsou nedostupné pre slovenské firmy, ale len to vrajím pre úplnost, alebo pre korektnosť, aby sme tu nehovorili len, o našich vlastných službách a produktoch, tak poznám ty nástroje a oni vlastně umožňujú robiť napríklad to, že si napísať tam 15-20 rôznych templateov na recenzie. To znamená, že napríklad jeden template, jedna šablona bude odpovedať na sťažnosť, ktorá se týka napríklad čistoty nějaké prevádzky a tak ďalej. Druhá sa bude týkať personálu a tak ďalej. Čiže napíšete si templatey a potom môžete vlastne pri odpovedaní len označiť, že na týchto 5 recenzií, které sa sťažujú na čistotu, tak pošli tuto odpoveď. Hej. Takže to byla je bylo jedna věc ohledem tej té umělé inteligenci a to by som možno možná že těž rád někdy venoval nějaký samostatný webinář, že jaké jsou také nějaké možnosti a trendy, co se dá, co se nedá, tak už teraz tejto a tam je ještě jako zajímavý vlastně, Teď mě přived na myšlenku, že možná to Google jako zavede, protože když to připodobním, že si ve svém firmním profilu už teď můžete vlastnou vlastně zapnout ten chat a v rámci toho chatu ty automatické odpovědi už můžete jako nastavit, takže tam už to tam už to je možný. Takže, když tam to je možný, tak v budoucnu možná zase jako Google to udělá, tak aby to bylo možné i u těch u těch recenzí, že jo? ale nebo a nebo to Google schválně neudělal proto, že chce, aby tam byla ta odpověď přímo jako od vás, že jo? Jako... Ano, ano, je to možné. Já ja jsem se o té umelej inteligenci, protože už jsme vyčerpali čas, len jednu myšlenku dokončím, že my jsme testovali jednu zajímavou věc, že jsme vlastně exportovali stovky recenzí z nějaké velké značky a jsme vlastně využili uh, chat GPT na to, uh, že nech kategorizuje ty recenzie, čiže automaticky určoval vlastně uh, nějakou jak se to pově. Mm. No nevím, ta vypadlo mi to slovo, ale mm, ne, asi mi nenapadne. Určovat vlastně ne, tu emociu, to asi je nejlepší, co povím, že či byla pozitivní alebo negativní ta recenzie, alebo neutrálna podle obsahu recenzie. To byla jedna věc, co dokážeme vlastně robiť a druhá věc je kategorizovat recenzie, čiže nemusí člověk ručně čítať, ale ich kategorizuje umělá inteligencia, například, že Toto sa týka čistoty, toto sa týka cien, to sa týka personálu, to sa týka produktov, čo predávate a tak ďalej. A bolo to celkom presné, čo bolo zaujímavé. Čiže potom vlastne niekto, keď má veľké množstvo recenzií, tak minimálne akože na to dokáže využiť umelú inteligenciu, že sa sam, sami kategorizujú, to znamená, že napríklad ak s cenami neviem nič robiť, lebo ceny sú dané, tak tým pádom sa tým recenziám nemusím tak detailne venovať. Ako tým, ktoré sa týkajú napríklad personálu. No a my jsme už držím vám jedinú vec a to povedať termín ďalšieho webináru. Keby ste si to chceli dát rovno do kalendára, tak bude to 12.6. o 10.00. No a budeme riešiť aj vieme už teraz, akú tému budeme riešiť, čiže ju tu naznačím. Zároveň si beriem právo na to, že ju môžeme ještě na poslednú chvíľu zmeniť, ale samozrejme, že keď budeme promovať ten webinár, tak tam ta téma bude, ale budeme riešiť, ako zlepšovať pozície Google Business profilov v rok v lokálnych výsledkoch samozrejme využitím tých uh, aktivít, ktoré sú v súlade s pravidlami a ako zatraktívňovať Google Business profily, ako ich môžete vlastne napumpovať všelijakými vychytávkami, rozšíreniami a tak ďalej, aby boli atraktivnější. Čiže to je, to, čo jsme vám ešte boli dlužní. Ďakujeme všetkým, čo se zúčastnili. Drvia väčšina z vás vydržala do konca. Do konca bolo, že počet účastníkov pozvolne rástol až do konca webináru, jaké keby sme, neviem, odkomunikovali čas, kedy začína, ale to je... To som za to rád. Teraz nepodstatné. Samozrejme, dostanete nahrávku. Ďakujem, Zdenek, že jsme tu dnes... Ja tobě za dnešek a budu se těšit zase za měsíc A mějte se všichni fajn. Takisto budem budeme se těšit. Dovidenia, majte se pěkně ahojte.